Hlídejte si peníze, které máte vyhrazené na link building pomocí záložky finance. Tam si můžete zadat stanovený rozpočet a pak už jen ke každému odkazu vyplníte, na kolik vás přišel. Kolabim vás bude okamžitě informovat o tom, jestli jste všechny prostředky vyčerpali nebo jestli ještě máte nějaké rezervy. Samozřejmostí je filtrace konkrétního časového horizontu. Nebudete se tak muset prokousávat tunou odkazů, které vás v konkrétní moment třeba vůbec nezajímají. A protože myslíme na to, abyste měli vše přehledně a na jednom místě, tak můžete do systému importovat vystavené faktury.